Ahoj, tady Adam Vojnár. Vítejte u Adam Vojnár podcast Bohatý díky realitám.cz. Podívejte se na webovou stránku Bohatý díky realitám.cz. Jsou tam instruktážní videa pro investory do nemovitostí v kolonce v menu instruktážní videa. A dneska máme už na drátě Marka Odehnala. Marek je majitel investičně poradenské firmy Odehnal a partneři a zabývá se investováním, zabývá se rentierstvím, takže dnešní podcast bude určitě hodně zajímavý. Ahoj Marku, já tě vítám. Ahoj Adame, zdravím diváky. Marku, ty nejenže podnikáš, nejenže investuješ sám vlastně do akcí a dalších věcí, o kterých nám potom něco řekneš, ale ty investuješ i do nemovitostí. Je to tak, že? Určitě, a proto jsem tady určitě správně na Adametvém realitním podcastu. Je to tak, nemovitosti tvoří nedílnou, poměrně významnou část té mé vlastní renty a toho vlastního kapitálu a je to už několik let, čili mám poměrně zkušenosti i s těma pozitivníma, i s těma negativníma věcma, které souvisí s pronajímáním bytu. Mm-hmm. Jak se daří tvému portfoliu nemovitostí, tvým investičním nemovitostím teďka v tuto chvíli? Daří se dobře, jsou to celkem 4 byty a jeden je v lokalitě mimo hlavní, řekněme, velká města. Ty 3 byty, které jsou takové jádro toho portfolia, tak jsou v Brně, kde vlastně bydlím, kde žiju, a jeden je v Karviné na severní Moravě. Ten samozřejmě je takový problémovější, a já, protože investoři ví, že vlastně akcie dělíme na vlastně rozvinuté státy a takzvané rozvíjející se země, tak tu Karvinu z tohle pohledu, jakkoliv to nemyslím, prosím vás, pejorativně vůči v žádném případě, a z pohledu rizikovosti investice, čistě z tohle pohledu, tak vnímám jako takovou jakoby rizikovější investici. A samozřejmě ten výnosový poměr toho nájemného je tam zajímavější než Brně, ale samozřejmě už jsem tam měl problémové nájemníky. A aktuálně, kdybych neměl ten byt obsazený vlastní agenturou, která právě pomáhá lidem, kteří se dostali do finančních problémů vlastně s bydlením, a díky tomu vlastně oni jsou tím nájemníkem a podnajímají ten byt, nebo respektive dál ho poskytují tomu koncovému uživateli, tak si myslím, že bych měl asi problém s neobsazeností, protože ty ekonomické problémy na té severní Moravě jsou určitě větší než třeba tady v Brně. Mm-hmm. Akorát, že v Brně zase na druhou stranu není žádná návratnost nebo pozitivní cash flow, pokud to máš na hypotéku? Určitě mám samozřejmě s nějakou mírou páky, ale určitě je důležité to, že ty byty už mám nějaký ten rok a že jsem je vlastně kupoval, a tím pádem i tu částku, kterou vlastně jsem si půjčil od banky z větší části, tak byla v letech 2015 až 2017. Takže to byly ceny vlastně nemovitosti samozřejmě úplně někde jinde v Brně, než jsou dnes. Mm-hmm. Takže jsi investoval před několika lety. Já vždycky říkám, u investování do nemovitosti je to běh na dlouhou trať, a kdo chce vydělat zítra milion, tak do investování by se asi neměl pouštět vůbec do žádného, a do nemovitosti už vůbec ne. A tohle je právě důkazem toho, že ty nemovitosti, i když v ten den, kdy je člověk koupí, tak můžou třeba vykazovat ne zrovna nejlepší návratnosti investice, ale třeba, nebo zhodnocení peněz v čase, ale třeba po několika letech, 4, 5, 10 let, tak najednou se situace prostě úplně rapidně začíná měnit. Jak to vypadá s tím bytem v Karviné, co se týká třeba nějakého nárůstu té hodnoty, ta nemovitosti? Nárůst hodnoty tam je, a konkrétně, když budu mluvit v číslech, tak je to byt, který jsem kupoval v roce 2017 za nějakých 530 tisíc, tuším. Je to 2+1. A dneska, když jsem si vlastně dělal vlastně přecenění klasicky každoročně, tak je to nějakých 720 tisíc, čili je tam vlastně nárůst zhruba 200 tisíc i u vlastně nemovitosti, kde ten růst těch nemovitostí není tak velký, jako třeba právě v Praze nebo v Brně. Takže určitě kromě nájmu, který samozřejmě je vzhledem k pořizovací ceně mnohem zajímavější než Brně, tak i samotná ta nemovitost se zhodnotila poměrně rychleji, než jsem čekal. Takže překvapení. Určitě. Investoval bys do Karviné znovu?
Je to, řeknu to takhle, protože ty jsi měl vlastně správcovskou společnost jako hosta v některém z předchozích dílů, kteří se mi o to starají, tak rozhodně vzhledem k tomu, že neznám místní podmínky té lokality, tak rozhodně je to pro mě investice distanční v tomhle smyslu a kdybych tam tu společnost neměl, která se to stará, tak rozhodně nebudu investovat také na dálku, kamkoliv samozřejmě, nejenom do Karvína, do jakékoliv jiné lokality. Mm-hmm. Takže hodně sázím na to jejich know-how a šel jsem do toho právě hlavně z vlastně poměru kupní cena versus vlastně výnos toho nájmu. A ten kapitálový zisk nebo to kapitálové zhodnocení té nemovitosti bylo až něco vedlejšího. Popravdě jsem s tím ani moc nepočítal, že to poroste, nebo že to poroste tak rychle oproti tomu Brnu. A jak říkáš, je to velmi příjemné překvapení. Takže určitě jako doplněk portfolia ano, ale má to ty své rizika. Určitě se k ním ještě tady v rámci toho rozhovoru dostaneme ohledně problémových nájemníků, dluhu na SVJčku a podobně. Mm-hmm. Hezky. Firma správcovská, teda to má v nájmu dlouhodobě a je na nich, jestli ten byt je obsazený nebo není. Přesně tak, není tam na rozdíl od třeba služeb, které jsou tady hlavně v rámci Brna známé, není tam vlastně ten garantovaný nájem. Na druhou stranu takový, a je to samozřejmě velké riziko tady téhle lokality, kdy opravdu ti nájemníci jsou problémovější statisticky a i ta jakoby obrátkovost těch nájemníků může být větší a tím pádem i ty okna v rámci té obsazenosti. Nicméně tím, že tam je spolupráce vlastně s tou agenturou, tak já to beru tak trošku v vozovkách jako právě ten garantovaný nájem v tom smyslu, že pokud prostě ten koncový vlastně uživatel toho bytu bude dělat problémy, což už se třeba stalo, že jednou šli z nějakého večírku, v sobotu v noci hlučili a hned mě přišel z SVJčka dopis na právě závadného jednání. A stačilo jim jakoby v podstatě je upozornit slušně, že prostě to nebude tolerováno v rámci toho domu a hnedka se samozřejmě sklidnili, protože ví, že kdyby je tady z toho programu sociálního vlastně vyřadili, tak pro ně to bude mít dost velký problém v rámci nějakého vůbec existování. A tím pádem ti nájemníci jsou určitě vděční, že jsou v rámci toho programu a pokud by nebyli, tak ta agentura je vlastně nahradí někým jiným. Čili je to vlastně podobný koncept jako u těch třeba služeb, o kterých jsem teď hovořil, kdy vlastně oni si od tebe ten byt pronajmou a podnajímají ho dál. Takže v podstatě mě je, když to řeknu úplně jednoduše, vlastně skoro jedno, kdo tam je ten koncový nájemník, ale ten vztah je vlastně s tou agenturou a to je pro mě vlastně stěžení. Já vždycky říkám, ty jsou lokality zrovna jako třeba může být ta Karviná, může to být Ústí, může to být Most, může to být něco podobného. Mimochodem dával jsem minulý týden na svůj YouTube 10 nejlevnějších lokalit do investice do bytu v České republice. A všechny ty lokality mají něco společného. Je tam vyšší nezaměstnanost a je tam nižší příjmová skupina. No a to vlastně už prozrazuje to, že je možné, že ten cash flow, že to měsíční příjem tam nějaký bude a bude docela slušný v porovnání prostě třeba s Brnem nebo třeba s Prahou a podobnýma lokalitama. Tam je třeba člověk rád, když je na nule, když si vezme hypotéku. Ale za druhé, co je důležitější zmínit, takže tam člověk prostě zažívá nějaké dobrodružství s těma nájemníkama. Je to tak, že sám si to užíváš. Prostě. Kolik hodin nebo minut nebo jak dlouho ti trvá starat se o svoje 4 nemovitosti třeba měsíčně? Já bych na to potom nezapomněl ještě, jak jsi tady zmínil ten Most, tak jednu dobu koloval v rámci finanční branže, protože je takový vtip, že v Mostu se dá koupit byt na kreditku na měsíční bezúročné období a za měsíc vlastně jakoby splatit bezúročně. A pokud by člověk řešil klasický spotřebák, tak může koupit vlastně celou čtvrť nebo minimálně panelák za tu cenu. Ale abych nadbíhal to otázky, pro mě je důležité to, že opravdu já, kdybych neměl ty správce, tak do toho nejdu, nebo maximálně asi do jednoho bytu. Protože, co bych tady ještě chtěl zmínit, na to by se možná zapomněli a i spolu jsme se o tom nebavili, tak já mám zkušenost pro najímání přes Airbnb. A to právě konkrétně v roce 2018, byly to 3 měsíce vlastně na jaře, kdy jeden z těch bytů byl v fázi nějaké, řekněme, mezi rekonstrukce a ještě nebyl plně vybavený na to, aby tam šel nájemník vlastně na dlouhodobé bydlení. Ale zároveň už na prostě přespání 2-3 noci to prostě stačilo, jo. A
Nebyl tam třeba prostě mrazák a pračka a tady tyhle věci, ale prostě byl tam internet, nějaká základní lednice, prostě vyloženě na to přespání. A tak jsem ten byt právě pronajímal přes Airbnb, chtěl jsem si to zkusit. A je to zajímavá zkušenost, ale prostě opravdu ta časová náročnost, prostě to fakt jsem tam jezdil jakoby prostě radli vyloženě novými a uklízet a tohle. Protože tím, že to vlastně nebyla dlouhodobá věc, kde samozřejmě člověk si potom najme nějakou uklidovou službu a podobně, ale byla to spíš opravdu záležitost 2-3 měsíců a byli to vlastně vesměs mladí lidi, cizinci, kteří jeli třeba buď jakoby na výletcem, anebo, což bylo ještě častější, tak jeli od někud zdaleka a jeli ještě dál. A měli to vlastně jako vyloženě takové noční hotel, když to řeknu takhle. Takže tam měl jsem tam studenty z Finska, byli tam nějací Němci, Poláci a jedna rodina, o které tady mluvím, tak to byli Kazaši a oni jeli z Kazachstánu až někam do Francie a vyloženě potřebovali jako i přespat. A to byla rodina fakt jako 5 dětí a teď jsem měl strašný jako nervy, jestli tam nebudou dělat kravál v noci a tak. Samozřejmě sousedi, že by s tím nebyli jakoby úplně rádi. Věděli, že to bude pronajímat, ale asi ne v tomhle jakoby krátkodobém režimu, takže tím, že to bylo 2 měsíce, tak jsem to tak nějak jako úplně s nima nekomunikoval do detailu. A právě jsem se bál, že vlastně pokud tam bude 7 lidí vlastně v tom bytě, ten byt je velký, je to 2+1, nějakých 70 metrů, tak prostě je to hodně lidí, jo. A děti malí, který prostě neuklidníš, jo. Takže bylo to hodně zajímavé a i když jakoby ten výnos byl zajímavý z hlediska procent vůči jakoby pronajatým dnům, že opravdu stačilo třeba 11 dnů, který zaplatili de facto stejný nájem, jakoby tam byl nájemník celoměsíčně, tak prostě ten časový vklad do toho je vlastně úplně neuměrný a určitě bych do toho znovu nešel. A pokud někdo chce řešit Airbnb, tak opravdu seriózně, aby si i třeba část toho příjmu odkrojil a dal si to na nějakou agenturu, která bude řešit právě tady ten facility management toho bytu a sám jakoby pronajímat, to fakt jakoby nejde. Ale jinak, když teďka vezmu ten současný stav, abych odpověděl samozřejmě na tu otázku, tak mám na to ty správcovské firmy, na všechny 4 byty a vesměs je to třeba hodina prostě měsíčně, když se nic neděje, kdy máme nějaký telefony, jenom co se děje a tak. Samozřejmě jsou období, jako třeba teďka, vlastně, kdy se řeší přeplatky, nedoplatky, že energie a velmi často to SVJčko chce komunikovat výhradně s tím vlastníkem. To znamená, ve 2 z těch 4 bytů mi to přímo řekli, že s nějakou realitkou komunikovat nebudou, že pro ně vlastně partner pro komunikaci pouze ten vlastník toho bytu a tím pádem veškerý prostě tady SVčka a tady říkám ty energie a všecko to musí jít jako přeze mě. Takže já to stejně jako i pošlu dál, ale je to úzké hrdlo prostě, jak se říká. A rozhodně můžu tím potvrdit, že i když to máte přes ty agentury, které se to starají, tak rozhodně to není prostě pasivní příjem ze 100% a prostě minimálně třeba 2-3 hodiny měsíčně vám to prostě vezme na tu komunikaci minimálně s nimi. A to je za předpokladu, že se nic neděje. Samozřejmě pokud prostě se musí třeba vymalovat nebo něco, tak oni to zařídí, ale vy to musíte odsouhlasit, že nějaký rozpočet stanovit, jestli to bude a tak dále. Takže určitě, a určitě mi to potvrdíš i ty, že prostě i přesto, že máte tu agenturu, tak pořád je tam prostě komunikace minimálně s ní a pár hodin měsíčně to vezme. 100% úplně s tebou, Marku, souhlasím tady s tímhle. Kdo chce 100% pasivní příjem, tak nemovitosti nejsou ta správná cesta. A spíš bych se ptal, jestli vůbec něco takového vůbec existuje. Ale to už je na další polemizaci. Pojďme zpátky ještě na rychlovku k těm nemovitostem, než sehneme dále k rentiérství. A kdyby někdo začínal investováním do nemovitostí, nebo respektive takhle, chtěl by ti říct, že ten jeho cíl je cash flow, je měsíční nějaký příjem, co nejdříve, co nejvíce. Doporučil bys mu třeba to Airbnb, krátkodobé bydlení, anebo bys mu řekl, vůbec nechoď do nemovitostí? No, v současné době určitě ne, vzhledem k tomu, že možnosti toho turismu jsou nějaké, ale i tak, mě se na to ptá hodně lidí, jak vlastně jakoby co nejrychleji zbohatnout, a protože to vlastně podstata mé poradenské práce.
A já vždycky říkám, že prostě jak nemovitosti, tak vlastně finanční trhy, akcie, dluhopisy, cenné papíry obecně, to všechno je běh prostě na dlouhou trať a minimálně na nějaký vyšší jednotky let, spíš desetiletí, což konkrétně u nemovitosti platí ze 100%. A proto vždycky říkám, pokud fakt chcete vydělat během pár let, tak běžte, založte si firmu, začněte podnikat, protože to, i když samozřejmě to, že to nevyjde, je hodně pravděpodobné, nebo velká pravděpodobnost, tak pokud ano, tak rozhodně je to nejrychlejší cesta, jak zbohatnout, takže založit si vlastní prostě firmu nebo živnost jako ičař a jít prostě podnikat, protože aby ten pasiv opravdu měl nějakou hodnotu ve smyslu výdajů třeba, který máte, tak to opravdu musí být z nějaké velké částky, která prostě bude hrát roli a to nevytvoříte za pár let. Já to vidím úplně stejně. Jsem rád, že se na tomhle shodneme a ono to je tak, že čím více je člověk aktivní, tím více může vydělat. Ne, že vždycky vydělá, ale může vydělat. Ono, když někdo chce prostě začít vydělávat hned zítra a hodně, tak by měl založit svoje podnikání, což i investice do nemovitostí může splňovat tady tohle. Pokud je to investice udělána právě na základě toho krátkodobého bydlení nebo si pořídí penzion a tak, samozřejmě dnešní doba je jaká je, ale to se určitě změní zase někdy. A člověk vlastně nemusí ani tu nemovitost kolikrát vlastnit, aby začal podnikat v těch nemovitostech. To je to slovo, prostě podnikat, ne či jenom investovat a čekat, co se vlastně stane. Dobře, ty seš Marku rentier. Co to znamená rentier? Já než odpovím, ještě bych doplnil jednu věc, že hlavně u mladších lidí nejlepší investice je opravdu do sebe, protože ten lidský kapitál, který vlastně my vyměňujeme za ty příjmy, má určitě prostě lepší návratnost než jakákoliv investice, ať už se to týká akcí, dluhopisu, nemovitostí, než kvůli nějakých spekulací, třeba na kryptoměny a podobně. Takže já opravdu doporučuji fakt hlavně, když člověk mladý a má tu energii a vydrží pracovat díl, tak bušit do toho podnikání a opravdu ten lidský kapitál směňovat za ty peníze, protože tam ta návratnost je prostě nejlepší. Ono nejlepší nějaký osobnostní rozvoj je taky vlastně podnikání. Jo. Tam člověk prostě zažije úplně všecko, co potřebuje pro to, aby se nejvíce posunul někam dál. Přesně tak a hlavně já jsem ráda, že jsi na to teďka natrefil, protože velký peníze přináší velkou zodpovědnost a vyžadují nějakou mentální prostě vyzrálost, úroveň. A ta právě velmi často přichází až s tím věkem. Jo, prostě je to taková, jsou tam soustažnosti a pokud někdo zbohatne hodně rychle, hodně mladým věku, tak je velmi pravděpodobný, že se mu zatočí hlava a prostě to mění si neudrží. Proto já vždycky říkám klientům, že vybudovat rentu je jedna věc, ale udržet si ji je věc druhá. A není to zdaleka tak snadné, jak to může vypadat na tom papíře. Abychom odpověděli na tu otázku, tak mě to dává prostě svobodu a to v tom smyslu, že opravdu člověk jakoby nemusí, má pokrytý ty životní náklady. Samozřejmě není to renta prostě v řádech 100 tisíců měsíčně, to určitě ne, protože by bylo potřeba ještě trošku jinačí kapitál, než o jakým se tady bavíme, ale je to o tom, že opravdu pokud člověk si nežije jakoby na vysoké noze, jak se říká, tak to nemusí být zase jako tolik, aby prostě měl takový klid v duši a pokrytý vlastně veškerý výdaje. A mě to třeba teďka dává obrovskou svobodu v rozvoji té firmy, kdy vlastně já ten biznis, tomu poradenskou firmu vlastně budu jako separátní nohu, protože ten ideální stav, který by podle mě měl být v rámci renty, tak já tomu říkám Mercedes a je to tak, že ten majetek vlastně máte rozdělený takhle do třech kvadrantů a je to vlastně vlastní podnikání, příjem vlastně podnikání, jsou to nemovitosti a jsou to cenné papíry tady v tomhle vlastně rozložení. A ani jedna z těch vlastně částí by neměla převažovat. Já se přiznám, že u mě ty nemovitosti pořád mají mnohem větší expozici, než by měly tady v tom ideálním stavu mít. Takže budu postupně ty další dvě, tu kapitálovou a tu biznisovou stránku. A pro mě konkrétně je to vlastně, ta jedna část je příjem z poradenské činnosti předchozích let, kdy jsem vlastně dělal 6 let to obecné nebo komplexní finanční poradenství, tak jak ho člověk zná. A měl jsem asi 600 klientů, kteří měli prostě pojistky, barák, auto a tak dále.
A vlastně každý rok, jakmile se ty smlouvy obnovují, tak z toho chodí vlastně ta takzvaná pečovatelská provize. Takže to mě tvoří jednu část té renty, potom ty nemovitosti, které mě vlastně v rámci nájmu tvoří další cashflow. A potom v případě, že ten měsíc to cashflow je menší, než bych potřeboval, tak odkupuju právě z těch cenných papírů v rámci třeba těch akciových dluhopisových portfolií. A mně se ty Mercedes to strašně líbí. Promiň, že tě přerušuju. Já jsem se chtěl jenom zeptat, vrtá mi to prostě hlavou. Mercedes, skládá se to ze tří druhů příjmu anebo tří druhů investic, které nesou příjem? To znamená, jako v porovnání, že ten poměr toho, kolik investuju, je důležitý. To znamená, do nemovitosti dám třeba 10 milionů, ale do akcí třeba jenom milion, tak už to je 10:1. A nebo to je o tom příjmu, který to generuje? Jde hlavně o to, že ty tři části vlastně na sobě nejsou nějak závislé, že se každá vlastně chová jinak. A tím pádem, pokud by jedna z nich byla v problémech, to si můžeš vlastně tahat z těch dalších dvou a počkáš, než se ta jedna část vlastně zotaví. Teď řeknu příklad, pokud je jedna část je ta firma, člověk si vyplácí dividendy třeba z firmy nebo klasicky formou nějakých bonusů nebo platu, tak pokud teďka třeba ta firma je, já nevím, ve službách a má problémy, tak samozřejmě nebudu si tu rentu tahat z té firmy. Jo, protože prostě každá koruna je potřeba teďka v té firmě na nějakou resuscitaci její. Naopak, takže jde o příjem, takže si odpověděl. Jde o příjem, ano, přesně tak. Naopak, pokud zase třeba akciový trhy budou dole, ale mojí firmě se daří, tak si můžu vyplácet víc s ní a ty nemovitosti jsou taková, jako by řekněme, nejstabilnější část. Já bych ještě dokončil jednu věc, že ta moje firma, vlastně, kterou teďka buduju, tak já si s ní zatím vyplácím jenom nějaké to zákonné minimum, nepotřebuji vlastně pro sebe. A díky tomu věřím, že ta firma poroste i rychleji, protože vlastně můžu jakoby najmout o jednoho člověka dřív než jiní, protože nemusí ten první člověk být já na tom mzdu, což je určitě super. A druhá strašně velmi, velmi prostě pozitivně klienti vnímají to, že právě sám jsem ten rentiér, že nejsem teoretik. Že když s nima řeším tu jejich rentu, tak se vlastně bavím jako rovný s rovným a nejenom z pohledu jakoby toho kapitálu, ale i z nějaké té vyzrálosti. To je to, co jsem říkal před chvílí. Že oni prostě potřebují parťáka, který umí uvažovat nebo přemýšlí nad těma věcma stejně jako oni. Není to takový ten poradce, měl byste, protože říkají tohle. Ale sám to nežije, takže nemá to praktickou zkušenost a to je jednak obrovská konkurenční výhoda pro mě a hlavně je to vztahově strašně silný moment v rámci toho vztahu s tím klientem. Mrkněte na bohatydikyrealitam.cz kolonka reality, realitní makléř na Jižní Moravě a pokud máte nemovitost nebo víte o někom, kdo chce prodat nemovitost tady na Jižní Moravě mezi Brnem, Znojmem, Mikulovem a Břeclaví, odkažte ho na ten web, vyplní formulář, spojím se s ním a podíváme se, za kolik dokážeme nemovitost prodat nebo najít nájemníka. Tady s tebou úplně musím opět souhlasit na to, pod tím bych se prostě podepsal. Tady je důležité, že já spolupracuju s doma realitními makléři, realitní kanceláři brněnskou a vidím, když mám blízko vedle sebe vlastně realitní makléře, kolegy z té kanceláře, tak je strašný rozdíl mezi tím obchodovat s nemovitostma a investovat do nemovitostí a vědět, co to vlastně znamená třeba mít nemovitost měsíc neobsazenou. Jo? A málo kdo, nebo respektive nikdo, kdo to prostě nezažil, kdo tu nemovitost nemá na vlastní investování a tvoří to ještě jeho nějaký významný příjem, třeba jako u mě, tak to je úplně jiný dialog potom s tím klientem, který chce koupit investiční nemovitost. Samozřejmě je to úplně něco jiného než obchod, jim jde zase třeba lépe obchod, mě jde zase lépe prostě poradenství vůči, co se týká investování právě z těch důvodů, které se před chvilkou uvedl. Já vím přesně, jaké to je a nedokázal bych prostě někomu doporučit nemovitost jenom z důvodu, že tam je provize a aby to nebyla dobrá investice, to si nemám představit vůbec. Přesně tak, to je právě to, že realitní makléři obecně neposkytují vlastně to poradenství v tom smyslu, jak ty říkáš,
protože opravdu tam je tolik věcí, které si člověk musí uvědomit, pokud to má na pronájem, že ten nákup vlastně tímto teprve začínáš a celý ten proces. Takže tam je strašně důležitý, aby tam bylo i to poradenství a určitě dobře, že se v rámci Doma makléřů specializujete a že tam máš vlastně tuhle pozici, protože určitý typ klientů tohle bude určitě vyhledávat. Já bych se možná tím přesunul trošku k těm pikoškám, když jste jim mluvil teďka z toho neobsazenosti. Jo. Tak co se týče té Karviné, tak tam ta první nájemnice, takový, já to zkusím long story short, ale prostě je to strašně zajímavý příběh, nebo poučný spíš řekněme, tak všecko bylo v pohodě, paní sice jakoby matka samoživitelka, ale všecko v pořádku, slušná komunikace, platila včas. A potom, co mi říkali ti správci, tak jednoho dne prostě její kamarádka si od ní potřebovala půjčit nezanedbatelnou částku nějakých 300 tisíc, jestli se nepletu. A ona jí to prostě půjčila jen tak na dobrý slovo. Najednou kamarádka prostě zmizela, přestala s ní komunikovat a paní to, kromě toho, že jí to samozřejmě nabouralo zásadně cashflow, začala mít problémy i nejenom toho nájmu, ale i v rámci práce a podobně. Tak se pak začala hroutit vnitřně, začala prostě pít docela brutálně, co jsem slyšel. A skončilo to tak, že vlastně jsme museli ukončit s ní vlastně nájemní smlouvu. A výsledkem ještě je, že nechala půl roku vlastně dluh na výdajích na straně domu, což jsme se samozřejmě dozvěděli až v rámci ročního vyúčtování. A problém je ten, že my jsme dokonce najali na to vymáhací agenturu jednu, která měla vlastně s ní to nějakým způsobem dostat, nebo nějaký spíš splátkový kalendář. A nešlo to dobrým, a nešlo to ale bohužel pro mě ani po zlým, protože na co máš vymáhací agenturu, když nejsi schopný tu osobu dohledat. To ti pak prostě nepomůžou ani prostě zkušení vymahači. Takže ona měla asi 10 adres během 2 měsíců a nikde ti sousedí neznali, vůbec nevěděli, o koho jde, takže prostě takhle nějak se stěhovala. A je dost možný, že se ta paní prostě upila k smrti. Nikdo neví, kde je jí konec teďka. A tak teda tím pádem vlastně tam byla nějaká neobsazenost a potom v rámci toho, co tam právě přišla, tady ta agentura vlastně sociální, o které jsem hovořil, tak z toho nájmu se postupně hradil ten to manko, že jsem měl vlastně na výběr, jestli buď to doplatím jakoby hned, anebo se to bude umořovat z toho nájmu, což mě přišlo v rámci nějakého zase cashflow toho, že ty peníze, které bych musel dát jednorázově, což byly vyšší desítky tisíc, tak můžu jako využít lépe, tak mi to přišlo jako lepší varianta. A bavili jsme se o tom, že budu sledovat insolvenční rejstřík a v případě, že by vlastně se přihlásila k osobnímu bankrotu, takže bych si přihlásil tu pohledávku, ale myslím si, že tady ta paní, pokud ještě žije, tak vůbec neví, že něco takového existuje jako institut osobního bankrotu. Takže i když se tam tak jednou za 3 týdny zhruba podívám, tak to jméno tam není a myslím si, že ani nebude. A upřímně už jsem tady tu pohledávku vlastně odepsal. Takže jinými slovy, celý ten rok a půl, skoro co tam byla, když budu brát čistý nájem po odečtu hypotéky dalších nákladů, tak se mě vlastně smazal tady tím dluhem. Mm-hmm. Čili to je vlastně odpověď třeba na tu otázku, že kdybych to dal do nějakého grafu, tak sice je tam jakoby rychlejší nárůst oproti třeba Brnu, ale najednou je tam prostě propad, který smazal celý ten příjem vlastně ten předchozí rok. A teď jakoby začínám jakoby na novo. Jo? Takže kdybych takový nájemníků měl třeba 3 v řadě, tak samozřejmě ta investice je jakoby brutálně rentabilní a jsou to ty rizika prostě spojený s tím regionem. Je to tak. Tady je důležité hlavně mít diverzifikaci, to znamená nespoléhat se pouze na jeden byt v jednom městě, ale mít třeba v nějakém městě ty byty 3, 4 a pak pojďme prostě dál, pojďme do jiného města. A mít jednu nemovitost, která je třeba velká, drahá, vydělává hodně peněz, je taky nesmysl, pokud si nechci brzo koupit další takovou podobnou velkou nemovitost. Ale když mám jedny jediné peníze, mám třeba 750 000 na účtu, tak bych se měl spíš ptát, kdy budu mít další peníze na to, abych mohl koupit další nemovitost. A pokud odpověď je třeba déle než 5 let, tak prostě ty peníze, které mám dneska, tak musím rozložit tak, abych už od jedné jedna se snažil prostě diverzifikovat, nebo mám plán té diverzifikace. Kdybych měl A to je právě tento důvod, může se stát s tím nájemníkem, to, co se stalo tobě, jako to, já musím říct, že zatím mně se nic takového nestalo, ale měl jsem taky různé story, třeba v Anglii, když jsem měl lidi, kteří prostě někteří neplatili a
prostě posílali peníze pozdě někteří a tak dále, kupa odepsaných taky nájmu a tak, ale musím říct, že i přesto všecko, když jsem já třeba 100 nájemníků, tak problémový bývají 1, 2 do 5, víc toho není, ani nikdy nebylo. Takže v průměru prostě 2 až 3 nájemníci bývají asi problémový třeba, nebo 2 až 3% těch nájemníků samozřejmě je špatné. Pokud mám jednu nemovitost a najednou tam je ten problémový nájemník, tak prostě je to 100%, jo, a ta statistika mi je k ničemu, ale tím chci říct to, že když člověk má těch nemovitostí o něco více, tak prostě to číslo, bych řekl, rapidně klesla, co se týká problémových nájemníků. A ty si právě říkal, že za ten rok a půl ti to sebralo veškeré příjmy z toho nájmu, tady tento dluh. To ještě bych řekl, že není tak špatné, že ti to dokázalo vůbec pokryt, tyto dluhy, ten nájem. Ty jsi z toho nájemníka hledal sám, anebo si pověřil realitku? Řešili to oni, protože tak, jak jsem říkal na začátku, nemám absolutně žádné know-how v rámci té lokality, takže proto to řešili oni. Ale spíš jde o to, že i když tam ten proces výběru proběhl opravdu kvalitně, tak tady toto jsou vidět ty jakoby nepředvídatelné rizika, že ona opravdu byla jako solidní nájemník ve všech směrech první rok, takže ten proces toho výběru byl v pořádku. Ale pak přijde jedna taková věc, že prostě nezodpovědně půjčí větší obnos, o ten obnos přijde, zhroutí se prostě vnitřně, psychicky a všecko to jde prostě do kytek a to absolutně na začátku toho nájemního vztahu prostě nevíš, jo? Jaký životní situace těm lidem se stanou. A to, co jste teďka říká, tak já můžu potvrdit, že tady je naprosto přímá alegorie i vlastně s investicemi do cenných papírů, do akcí. Diverzifikované. V mém případě třeba řešíme, nebo v naší firmě řešíme téměř výhradně indexové fondy ETF, protože těch firm jsou tam stovky tisíce, takže tak, jak říkáš, když nějaký procento těch firm zkrachuje, tak je to prostě na úrovni nějaké statistiky, neohrozí to ten celek. A zároveň i s těmi nájemníky prostě může se stát ledasco v průběhu toho. Jo. Tak jak i firmy, vidíme to teďka, firmy typu Blažek třeba, že jo, který prostě byl úspěšný a najednou ta koronakrize ho vlastně semlela. Neberu teďka v potaz jiný ty modní značky, které taky krachují, ale které měly problémy už předtím a teď se trošku jakoby na to vymlouvají, bych řekl, na ten koronavirus. Tak taky, je to ekvivalent vlastně s tím nájemníkem. A ty sice na začátku uděláš prostě nějakou takovou due diligence jednoduchou, projdeš si, že různý, nebo tady respektive ty agentury projdou si různý solusy a tak, nějaký platební morálky si člověk nedluží. A je v pohodě ten člověk, ale pak přijde nějaká nečekaná situace a prostě úplně z bonitního nájemníka, ze solidního nájemníka se stane prostě problémový a je to raz, dva a neodhadneš to dopředu, takže vždycky je potřeba počítat nějaké jakoby rezervní náklady tady na ty věci a souhlasím s tím, co říká, že to ještě dopadlo dobře z hlediska toho mínusu a zase alegorie s investováním. Každý z nás musí zaplatit nějaké, tak říkajíc, školné. Prostě něco, že mu něco nevíde v rámci investice, on se z toho poučí, uvidí, že všechno není jenom růžový a nějakým způsobem to právě posune jako investora dál z hlediska nějaké té vyzrálosti, zkušeností. A je vždycky lepší, když tady to školné zaplatíme na začátku té investorské kariéry, kdy je to v poměrně malých částkách, než v momentě, kdy už v mém případě třeba bychom se báli o desítkách milionů korun, anebo v případě realit třeba o 30 bytech, tak učit se to teprv na tady tom velkém majetku samozřejmě přináší to, že to školné je mnohem větší, než když se učíme na malém. Takže určitě je dobrý tady ty investorské chyby a první krůčky si vlastně odžít hnedka na začátku. Mně se líbí ten název školné, to se mi strašně líbí. A já to vidím stejně, co se týká těch chyb. Ono, když člověk udělá chybu a přijde o část svých peněz, nebo někdy i o celou investici, jak se to třeba stalo, no, skoro celou. Mně, když před asi 15 lety jsem začínal s nějakým investováním akcie, převážně fondy a tak, tak byl by nesmysl na to úplně zanevřít, protože člověk přišel o nějaké peníze. Protože to je, kdyby člověk šel do školy, investoval do toho čas, investoval do toho peníze, je prostě v mínusu, co se týká toho oboru, protože se vzdělával. A ten najednou by neměl jít do toho zaměstnání a vykašlat se na to, protože je v mínusu. To je blbost. Jo?
tam je důležité, aby se člověk na to podíval zpětně a řekl si, přiznal si tu barvu a řekl, udělal jsem to prostě špatně, pojďme se z toho poučit, ale nepřestávat, teď to musím dělat prostě správně. Samozřejmě je nesmysl, když se člověk nepoučí nikdy a neohledne se zpátky a dělá tu chybu pořád dokola, to je nesmysl. Ale to školné se mi teda líbí. Přesně tak a hlavně je to jenom otázka času, ne jestli, ale kdy přijde nějaká chyba nebo nějaký problém, nějaký průšvih. A čím později přijde, tím dražší to školné je. Co dělají lidi špatně? Že jejich investice nikdy nedosáhnou nějaké rozumné hodnoty, aby je někdy uživili? Já si myslím, že to souvisí hodně prostě s trpělivostí, kterou dneska lidi nemají, a s nějakou systematičností. A je to i důvod, třeba když se mě klienti ptají, já jakoby rozumím, umím si nějakým způsobem nakoupit ty ETF-ka sám, třeba u nějakého makléře, tak jako proč vy, jo, proč s váma spolupracovat? A já říkám, že to, že stavíme třeba na těch ETF-kách je jakoby základ, ale není to to gro. To gro je vlastně to poradenství, ten řekněme mentoring. Právě to, že mám ty zkušenosti, tak ten člověk, i když třeba ví, že když jsou trhy dolů, tak se naopak má prostě nakupovat a neprodávat. Řekne, jo, jasně, chápu, ale v momentě, kdy to přijde, obzvlášť pokud to právě ještě nezažil, tím se zase tady vracíme k oslím k tomu školnému, tak prostě je to psychika, jsou to emoce a nikdo z nás prostě, nebo ti neskušení investoři neví, jak se zachovají. Oni ví, že teď si řeknu, jasně, propadne to 30%, dobrý, budu kupovat, ale jakmile to uvidí prostě ten graf a uvidí to, o kolik přišli, nebo dočasně při poklesu, tak můžu začít prostě panikařit. A proto je opravdu potřeba mít toho parťáka, který právě tu trpělivost, ty zkušenosti má a takový nějaký klid. A toto těm lidem chybí. To znamená, ta přidaná hodnota třeba mě není to, že bych prostě vymýšlel nějaký geniální strategie, ale že jim dělám to zrcadlo a držím je, aby nesešli z té cesty. Řekneme si nějaký plán, tady je start, tady je cíl a všichni dobře víme, a to je zase, jsou to ty obrázky, jak vypadá podnikání, že lidi si to představují, tady je start, tady je cíl, rovná čára, ale všichni víme, že to je prostě takhle. A tím mým cílem, nebo tou mou prací je udržet jakoby v těch mantinelech toho člověka, aby jakoby nevěl z té trati úplně. To je ta předná hodnota. A zároveň ta trpělivost, protože jak zase se o tom bavíme, nemovitosti, tak akcie jsou běh na dlouhou trať a lidi mají opravdu tendenci hledat zkratky. A zkratky, přátelé, nefungují ani v životě, ani v investování, ani v práci, v podnikání. Prostě je potřeba si to odmakat. Je to takový jako nepopulární tohle říct, ale prostě taková je pravda, jo? Že žádný zázračný způsoby prostě fakt jako neexistují. A proto ta odpověď je, že lidem prostě chybí trpělivost a zároveň i ano, vzdělání, protože jakoby nechtějí se vzdělávat hledat do hloubky, něco složitě studovat, hledají prostě ty zkratky a to jak ve smyslu toho řešení, tak ve smyslu času. Čili ideálně, jo, vymyslete něco, co mě bude vydělávat tolik, nebude to mít žádnou kolísavost a hlavně se to prostě vůbec nemusím starat, jo. A pak samozřejmě jsou velmi náchylní, když přijde někdo s nějakým dluhopisem, prostě řekne, tady vám to udělá 5% ročně, a jediná otázka je, kolik tam mám poslat a kdy mě to vrátíte prostě, jo. Tak takhle investice prostě nefungují. A pak ještě nadávají, že 5% je strašně málo a že vůbec to jako za tyhle peníze nechcou dělat, že kryptoměny jim vydělají i 2000% za rok, ale všichni víme, jak to prostě třeba u těch kryptoměn může být. Přesně tak, takže prostě trpělivost chybí lidem a nějaká neochota se prostě vzdělávat dlouhodobě. Vyplatí se investovat řádově v 1000 korunách? Určitě ano, ale zase je to o tom času. Protože to, co je osmý div světa, jak to nazval Einstein, tak je právě složené úročení, úroky z úroků. A je to vlastně podobný efekt, nebo říká se tomu efekt sněhové koule, když vy vlastně jste na kopci a máte malou kuličku prostě sněhu a hodíte ji dolů, tak ona bude postupně nabírat ten sníh a bude se zvětšovat, až na konci je z ní prostě lavina. A úplně stejně vlastně funguje i složený úročení, to znamená, že i s pár tisíci měsíčně ve výsledku ten klient může mít miliony, ale samozřejmě to bude chtít čas a bude to chtít aspoň třeba 15-20 let. Jo, ale dojde k tomu cíli. Mm-hmm.
Já jsem právě měl kalkulačku jednu, se kterou jsem si chvilku pohrál a tam je strašně zajímavé, že první roky se neděje vůbec nic, když člověk reinvestuje zpátky ty úroky. Ale zajímavý rok je třeba 17. 20. Tam to je úplně potom enormní a člověk vlastně žije. Jenom ty úroky vlastně dělají tu investici potom. Je to pravda a důležitá věc je to, že strašně důležitý právě jsou ty první roky. Pokud ty máš třeba investici na 15-20 let, tak ty poslední roky, co se týče jakoby nových vkladů, tak už můžeš třeba i vypustit nebo snížit, protože tam ten efekt už není takový. Ale hlavní jsou ty první roky, protože ty peníze jsou vlastně tam nejdýl a tím pádem se nejlíp nebo nejdýl teda zúročují a tvoří základ té sněhové koule. Takže naopak ty první roky jsou nejdůležitější a zároveň to, co třeba s klienty řeším, tak je princip vlastně nekonečné renty. Protože jak v bankách, tak u finančních poradců průměrných se pracuje s principem konečné renty. To znamená, tady si budu někam odkládat, jednou tam bude tolik a potom tu rentu budu vlastně odčerpávat. Budu žít z těch úroků, tak jak říkáš, ale většinou tak, že budu odčerpávat jakoby tu jistinu nebo ten kapitál. A tím pádem se pak namodeluje ta renta třeba na 15 let. No a teďka samozřejmě otázka, jakoby kde jsme přišli k tomu konečnému datu, dokdy ta renta má být. Mm-hmm. Jo, prostě, a co, když budete žít o 10 let díl, prostě, z čeho budete žít, jako jo, nevíme. Takže my nevíme, na kdy tu rentu potřebujeme a proto my pracujeme u mě ve firmě s principem nekonečné renty, právě naopak, kdy vlastně to portfolio je permanentní a může ho potom vlastně zdědit třeba další generace. Čili oni už jakoby přijdou k něčemu, co je vybudováno a dál vlastně ho rozmnožují nebo z toho čerpají. A je to vlastně o tom zase podobně, jak jsem říkal na začátku, že ty vlastně tu rentu si vybíráš z části toho portfolia, která je zrovna v zisku a ten zbytek vlastně ti velmi zjednodušeně samozřejmě vydělá na to, co jsi vybral a naopak ještě dál se zhodnocuje. Takže tam absolutně je potřeba vypustit z hlavy tu myšlenku, že to jakoby roste, já si spořím a pak z toho budu odčerpávat až do nuly. Jo, tak to, já bych měl tu samou otázku, jako kdy bude ta nula, jako to, jak to mám načasovat? To prostě nejde. To my právě nechceme, aby ta nula nebyla nikdy. Přesně tak. Já tady mám teďka kalkulačku právě, je to na měšec.cz a je tady kalkulačka. Počáteční vklad 10 000 korun, měsíční vklad 1000 korun, takže 10 000 začnu, 1000 korun měsíčně, předpokládaný úrok 7 let, délka spoření 30 let. Já vím, je to strašně dlouho. Na druhou stranu, já budu mít za těch 30 let 1 milion 50 000 korun a já jsem vložil za 30 let do toho 370 tisíc a skoro 800 tisíc byly právě ty úroky. To je právě úplně neuvěřitelné. A to je vlastně jenom přesně, 7%, přesně 7% úrok ročně a 7% z dlouhodobého hlediska jako ETFka úplně v pohodě, si myslím. Jakýkoliv přesně, přesně tak. Na druhou stranu určitě není zase potřeba, pokud ten člověk je schopen to tomu obětovat finančně na měsíční úrovni poměrně hodně, tak se nemusíme bavit o tak dlouhém horizontu, protože je to teďka takový trend hodně a i mladší klienti se na to ptají, že oni říkají, podívejte, jako 30 letama na mě nechoďte. Já jsem schopen si odkládat hodně, protože vydělávám hodně, jsem třeba v nějaké IT firmě, mám nadprůměrný příjem jako programátor, nemám ty výdaje zas takový, protože prostě je ta doba takové jakoby dematerializace, že není potřeba mít hromadu věcí, ale spíš lidi utrácí za zážitky, pokud teda můžou ven. A díky tomu jsou schopni si odkládat fakt jako hodně a řeknou, já jsem schopen tomu dát dost, ale chci zase na oplátku tu rentu mít dřív. Pojďme to nějak vymyslet. A oni jako maximálně se dívají tak na nějaký 15-letý horizont. Samozřejmě je důležité říct, že do akcí v žádném případě nikdy neinvestujeme na jednotky let, protože v ten moment je to prostě loterie a stát se může ledasco. Na druhou stranu historicky na 10 až 15 letým horizontu ty akcie nikdy vlastně nebyly v mínusu na tak dlouhé periodě, takže to je už poměrně bezpečný horizont. A pokud oni jsou schopni si odkládat hodně, třeba 10-15 tisíc měsíčně, tak té rentě jsme schopni se proinvestovat třeba už za těch 10 let. Já řeknu takový modelový příklad, protože milion korun je taková docela psychologická hranice pro hodně lidí, kdy už si řeknou, už jakoby mám nějaký peníze.
statisíce dneska, to už má dneska kde kdo, z nějakého stavebka nebo na spořicím účtu tak dál. A ten milion je to prostě 7 čísel a už je to něco jiného. Tak takový modelový příklad, velmi zjednodušeně, pokud člověk investuje 5 000 měsíčně do akcí, tak zhruba za nějakých 10 let ten milion je poměrně reálný. A v ten moment vlastně zhruba třetinu toho udělají ty úroky, tak jak ty jsi říkal. A čím další doba, když to vlastně zdvojnásobíme ten horizont, nebo strojnásobíme na těch 30 let, tak se otočí i ten poměr, kolik jsem do toho vložil já a kolik mě vydělají ty úroky. Přesně jak říká, 2/3 vlastně vydělala investice, třetina můj vklad, tak na 10letým horizontu je to naopak. Takže tady na těch dvou příkladech je dobrý pro diváky, nebo je to dobře vidět, že vlastně čím další dobu tomu dají, tak tím míň budou muset odpracovat oni tím svým vkladem a o to víc za ně vlastně odpracuje ta investice z toho konečného výsledku. Já tady mám zase tu kalkulačku a mám tady měsíční vklad 5 000 korun, protože říkal, že můžou třeba investovat více. Úrok zase těch 7%, nechám to prostě 7%, myslím si, že na 15-letém horizontu bychom to mohli dosáhnout. Délka 15 let a mám tady 1,5 milionu, bez mála. Jo? Já jsem do toho vložil 900 000 a úrok je 675. Takže jako 2/3, prostě víc jak 2/3 toho, co dostanu, tak je vlastně ten úrok za 15 let, když tam budu šetřit 5. A vidíš tady s tím příkladem, co jsem říkal já teďka, že jenom pouhých 5 let navíc, a co to udělá? A přitom 5 let jakoby není zase tak dlouhá doba. Právě hodně lidí obecně, to bych ještě doplnil, které jsem teďka uvědomil k té otázce, v čem lidi dělají chybu. Oni neumí přemýšlet dlouhodobě. Dvojnásobek. To je skoro dvojnásobek. Lidi vlastně přemýšlí sobě za rok, za dva, ale nedokážu si je dlouhodobě. A proto, když standardně se modelují nějaký 30-letý investice na důchod, tak pro ně je to strašně abstraktní. Proto já radši pracuji u těch mladších třeba s tím kratším horizontem, třeba těch 10-15 let, ale s větší částkou, protože oni tam jakoby dohlédnou na ten horizont. Oni si řeknou 10 let, co jsem dělal před 10 rokama, teďka jako třeba pracuji, předtím jsem byl na vejšce dobrý, ale dokážou si to jakoby líp představit, protože to není psychologicky zase tak dlouhá doba, jako nějaký 40-letý prostě horizonty. Takže spíš se rozhodnou pro nějakou takovou investici a spíš ji dodrží možná než tu 30-letou, protože logicky s narůstajícím dobou narůstá i to riziko, že prostě to nedodrží ten plán. Že se naskytne x věcí, prostě, které do toho, jak se říká, hodí vidla. Marku, super. Já jsem rád, že tady v tomhle jsme se jako fakt úplně zhodli. To je super. A teďka poslední, mám pro tebe jednu, dvě závěrečné otázky. Kde myslíš, že v tomto roce, korona roce 2021, se budou odebírat akcie a indexy světových burz? Nahoru, dolů? Tak tohle je otázka, na kterou s klidným svědomím neodpovím, protože to není, akcie nebo trhy nefungují jako počasí, že není tam to logika, že čím kratší dobu to je, tím ta přepověď je přesnější. Naopak, nikdo, troufnu říct, i když se ohání různými analýzami, třeba v bankách a podobně, tak nikdo neví, kde ty trhy budou za rok. Ani za 3, ani za 5 let. Prostě tam je tolik proměnných a kdybychom se tady potkali přesně před rokem, v vlastně únoru 2020, tak nikdo z nás netuší, co přes za měsíc. To jsou ty takzvané černé labutě, kdy vlastně přijde něco, co nikdo nečeká a to způsobuje tu krizi. Krize se nedá spočítat a i když třeba se pořád sledují různý, já nevím, HDP a indikátory výroby a tak, jako firmy nabírají lidi, tak z toho nikdy tu skutečnou krizi nevyčtete prostě, jo. Nikdo nepočítal z 2.8, nikdo nepočítal teďka a nikdo neví prostě, co bude. Takže naopak, já jsem schopen jakoby predikovat, že za těch 10-15 let akcie budou v zisku a kde budou za rok, absolutně nikdo z nás neví, je to věštění z křišťálové koule a proto, když tohle po mně někdo chce, tak mu říkám absolutně, že nevím. Budeš investovat dále do nemovitostí, anebo to necháváš tak, jak to je? Aktuálně nemám v plánu, protože, jak jsem říkal, mám to pořád ten poměr poměrně hodně vychýlený ve prospěch těch nemovitostí oproti těm ostatním, čili já teďka i právě na té měsíční bázi pracuji na navyšování toho kapitálu těch cenných papírů, ale samozřejmě pokud by přišla nějaká výhodná nabídka,
nějaké podpultové nemovitosti, nebo že by někdo musel prostě prodávat pod tlakem třeba, tak samozřejmě bych to zvážil, ale myslím si, že ty čtyři jakoby poměrově k tomu zbytku, že mají fakt jakoby už teďka velkou expozici a chtěl bych to opravdu dlouhodobě držet maximálně na té třetině, takže nemám aktuálně v plánu. Mm-hmm. Marku, moc krát děkuji za super rozhovor. Já taky díky, Adame, za to pozvání. Doufám, že se líbilo a budu se těšit zase někdy příště. Určitě. Děkujeme vám za poslech podcastu až úplně do samotného závěru. Pokud máte nějaké investiční dotazy, chcete investovat s Markem Odehnalem, Marku, kde tě prosím tě najdou? Lidi, posluchači. Určitě odkázal bych hlavně na web, to znamená na www.marekodehnal.cz, najdou mě na LinkedInu, na sociálních sítích obecně, ale ten web je takový pěkný rozcestník, jsou tam veškeré kontakty, reference, certifikáty odbornosti a tak dále, takže na tom webu najdou všecko, co potřebují a určitě budu rád, když se posluchači, diváci ozvou a rád se s něma o investování pobavím. Já dávám do popisku tohohle videa nebo tohohle podcastu odkaz na tvůj web, Marku, a dávám tam taky odkaz na tvůj LinkedIn profil a na kalkulačku, kterou jsem použil právě pro výpočet toho úročení. Tak jo, moc krát děkujeme, nezapomeňte dát palec nahoru, subscribe a komentujte, jestli máte třeba podobnou zkušenost jak s nemovitostmi, tak s ETF-kama. Děkujeme, nashledanou. Mějte se, nashled. Ještě než se úplně rozloučíme, podívejte se na webovou stránku bohatydikyrealitam.cz, kolonka reality. Pokud jste na Jižní Moravě nebo tam někoho znáte, kdo chce prodat nemovitost nebo ji pronajmout, vyplňte informační formulář, spojím se s vámi, najdeme kupce nebo vhodného nájemníka. Děkuji, Adam Vojnar, bohatydikyrealitam.cz.